zpívání u vánočního stromu je nejen hezký sváteční zvyk, ale také důkaz toho, že je folklor v Šardicích stále velmi živý. Každý rok se před obecním úřadem sejdou místní pěvecké soubory a předvedou zde své umění. Také letošní ročník nabídl plejádu zpěváků, které přišli podpořit zdejší obyvatelé. Nacházíte se v Šardicích na tradičním zpívání u vánočního stromu. Já jsem počítala, o kolikátý se jedná ročník a nemohla jsem se dopočítat. Začali jsme vlastně v roce 2011 a jedná se o sedmý ročník tady tohoto vánočního zpívání u toho stromu. Hlavně je to určeno pro obyvatele Šardic, protože tady vystupují místní, hlavně děti, místní Zuška se tady prezentuje, místní cymbalky máme, vystupovali zde letos cymbalová muzika, úplně ta nejmenší, Červenička, kterou vede pan učitel Pavel Varmuža, pak Červenica, další cymbalová muzika, dětský folklorní soubor Šardičánek a samozřejmě Voničky, to je ženský sbor mladších žen, které vede Mirečka Jankujová, pak starší ženy, které vede paní Hromádková, mužáci ze Šardic pod vedením pana Siláka a samozřejmě chrámový sbor, který se tady prezentuje a myslím, že to byla skutečně nádherná tečka na závěr. Kristus on se narodil, pochovený se letošním roce mě až zaskočilo, jaký je o vystoupení zájem, takže letos to bylo také nejdelší vystoupení, vystupovalo zde nejvíce účinkujících. Říkám, prezentuje se tady ta Zuška, cymbálky, folklorní sdružení, chrámový sbor, takže ten program se mění a přibývá nám těch účinkujících. Celou akci pořádá kulturní komise ve spolupráci s obecním úřadem. A ti se kromě organizace vystoupení samotného postarali také o to, aby nechyběl horký svařák a čaj pro děti. Účastníte se pravidelně vánočního zpívání? Zatím, co zpívání je, tak po každý rok jsme se zúčastnili buď s chrámovým sborem, nebo jako ženský sbor Voničky, tak po každé jsme tady byli, že? Ano. A jaký program jste si připravili letos, jaké pásmo? Připravili jsme si pásmo lidových písní, máme i jednu vlastně z chrámového sboru, co zpíváme i v kostele a tak Mirka vybírá písničky, hlavně ty lidové, a které se váží jako k Vánocům hlavně. V Šardicích se u vánočního stromu zpívá každý rok 27. prosince. Toto datum si pořadatelé nevybrali náhodou. Chtějí, aby si zdejší občané užili svátky v klidu a v rodinném kruhu. Proto se tu scházejí až ve všední den. Já to prožívám, nebo snažím se prožívat, hlavně po té duchovní stránce. Chodím do kostela zpívat a to mě tak jako ty Vánoce naplňuje a dělá takový jako že Vánoce. Kristus se narodil z matičky přečisté, pastýři stávejte, pospěšte k Betlému, zprávu tu pověste na cestě každému. Zprávu tu pověste na cestě každému.